ještě 7. Sedm a 7. To je překvapení, co? Je to pár číslo 10. Routa Ondřej, Šubertová Rebeka, Alfa Praha. Tohle ten pár právě byl, že už jako nejsympatičnější, teda byl ty sympatii získal u diváků a asi neuporodil. Prosím o hodnocení párů, který se umístí na místě 6. 6, 4 a 6. Jsou to pár číslo 2, Jakub Šťastný, Veronika Svobodová, Pardubice. Známky pro pár, který zůstal 5. 4, 5, 6 a 4. 5. místo obsadili pár číslo 9, Vojta Vráblík, Routová Eliška, Alfa Klub Praha. Další pár, který získal 4. místo, dostal hodnocení 3, 4, 2, 5 a 3. Je to pár číslo 12. Místo 3. fanfáry a známky. 2, 3, 4, 3 a 5. Jakub Borský, Veronika Borská, Rosta Pardubice, 3. místo. Věřte si na beku. Dostanete ceny, které věnuje firma Globus, obchodní řetězec, a cenu, kterou vám předává paní Dolejší za asistence, pracovní, domovitě, návěci, no, tak nepředává, Poprosím o porotu, o vednutí známek, které přísluší páru, který se umístil jako druhý. 5, 2, 3, 2 a 2. Místo druhé spolu s fanfárou vyhlásím, že je to pár číslo 3. Jan Šlegl. Firma Globus, obchodní řetězec, a předává paní Dolejší. Vám gratulujeme. Tak jestli tak víte, jaké známky získal pár číslo 1. Já to vím, jiné nezbyly. 1. Matěj Lukáš, Veronika Šimberová, Globus předává paní Dolejší. Vítězové dětské